Jmenuji se Michal, je mě 20, jsem z Pardubic, studuju humanitní vědy a core poslouchám od roku 2006. K téhle hudbě jsem se dostal asi v roce 2006, kdy už v té době jsem poslouchal tvrdší hudbu. Na internetu jsem objevil videoklip tehdy kapely Hatebreed, Supremacy, myslím, a přes ně jsem se postupně dostal ke kapele Terror, která mě vlastně samotná dostala až k hardcoreu. Core a hardcore všeobecně je nejen tvrdší hudba, ale je to hlavně životní styl a poselství. Hudebně je to pro normální lidi, pro neznalý, velice podobný metalu, nebo vlastně dá se říct, je to metal pro ostatní lidi. Pro opravdu neznalý jsme, dá se říct, satanisti, nejhroznější, nejčernější metalisti a masoví vrazi. Ale to jsou pouze ty zamindrákovaný lidi, kteří mají předsudky a kteří vlastně nechápou to, že jsme normální lidi, nejsme žádná sekta. To mě to kurva chlupu. Je to hlavně poselství, je to životní styl. Není to jenom o tom, že si poslechnete CDčko a prostě pokejvete hlavu, je to o tom, že to máte v srdci. Nemáme vyloženě nějaký specifický názor nebo něco takového, každý jsme jiný a v téhle hudbě je zásadní to, že se všichni musíme respektovat, nejen po rasové stránce, tak po stránce názorů, náboženských nějakých takových věcí, že jo. A prostě je to jenom o respektu, o tom, že jsme všichni stejní lidi, všichni musíme být na sebe hodný a to, že posloucháme tvrdou hudbu, vlastně znamená jen to, že z každodenního života jsme frustrovaní, máme všichni své různé problémy a tahle hudba nám je pomáhá vlastně ventilovat ven. Takže core a čistě vlastně hardcoreová hudba má kořeny v západní a jihozápadní Americe přelomu 70. a 80. let, kdy vlastně punkové kapely tehdejší doby začaly postupně přitvrzovat a začaly být ovlivněny metalem a tvrdým rockem té doby a postupně se začala utvářet určitá scéna a vznikaly kapely, ty nejzásadnější, jako Minor Threat, Bad Minor and Black Flag. Postupně se tyto scény začaly přesouvat do velkých metropolí, jako nejzásadnější z nich byl vlastně New York, který je poeticky nazýván New York Hardcore. Tam vznikly ty nejdůležitější kapely žánru jako Agnostic Front, Madball, Sworn Enemy a další. New York vlastně nebyl jediný, dále jsou scény třeba v Kalifornii, v Los Angeles, v Bostonu a tak dále. Old school hardcore, sestava kapely, dá se říct klasická bubeník, 2 kytaristi, baskytara, zpěvák. Strukturově hudba vlastně dá se říct je velice podobná rychlému punku, akorát s podladěnými kytarami, které vlastně jsou říznější, jsou tvrdší. Bicí jsou velice rychlé a vlastně vokálový projev dal by se přirovnat k rychlému křičícímu rapu. Hardcore dal postupně vzniknout hrozně moc odrůdám vlastně hardcoreové hudby.
přitvrzovalo se, byl vliv death metalu, vznikl deathcore, měklo se, byl vlastně vliv popu a popových popěvků, vzniknul post-hardcore, čistý metalový vyhrávky a riffy dali vzniknout metalcoreu, vznikl pop-punk hardcore, vzniklo toho hrozně moc a velice moc různých variací na tuhle hudbu. Většina kapel tohohle žánru má zhruba 5 až 6 členů. Zpěvák, bicí, 2 až 3 kytary, basák, případně můžou být i nějaký klávesista, pokud jsou orientovaný víc na elektroniku. Vlastně některou ze základních částí písničky může být two-step, což je vlastně rychlá melodická pasáž, ve které vlastně všichni hrají velice plynule bez přestávek a která vlastně hodně podbízí k různým tanečním kreacím. Breakdown je vlastně stěžejní prvek moderního hardcoreu a vlastně všech navazujících moderních stylů, jako je metalcore, deathcore, post-hardcore, všichni ho využívají. Je to vlastně úplný zpomalení hudby s kytarovými odmlkami, pomalými bicími a ta hudba vlastně dostane úplně jiný říz, změní se naprostá struktura písničky, zpomalí se a může navazovat two-stepem nebo nějakým kytarovým solem. Bubenici převážně využívají double bass a blast beat. Blast beat je strašně rychlá hra na paličky na bicí a double bass jsou kopací pedály. Kytaristi využívají hodně taky metalová sóla, to je další vlastně odkaz na původ vzniku metalu a hardcoreu. Ty sóla vlastně jsou, nejsem kytarista, nedokážu to popsat z hudebního hlediska, ale jsou to vysoké kytarové tóny, které se hrají převážně prsty, ťukáním, tappingem a vydávají vysoké kytarové tóny, které velice pěkně rozvíjí strukturu toho songu. Poslední zásadní hudební strukturní takový prvek je bass drop. Je to vlastně nejhlubší a nejnižší basový tón. To vznikne na koncertech, vzniká taková zvuková vlna, která má takovou sílu, že to nikdo nedokáže pochopit. Je to fakt dobrý efekt a vytváří ho bubeník takovým udělátkem, který má vedle bubnů. Vlastně nikdo moc pořádně neví, jak to funguje, vidějí to jenom oni, protože je to šíleně drahý a dřív to dělal vlastně basák tím, že napnul svoji strunu nejnižší, kterou napnul co nejvíc jak šla a pak ji pustil. To byl ten efekt. Stop calling fucking God!
zpěvák není ani tak zpěvák, jako spíš křiklon, screamer, který vlastně není to, který křičí, ale není to takový ten řev, jako když na někoho řvete z balkónu, ale je to prostě propracovaný zpěv, který není jen tak jednoduchý nacvičit a stojí to velký úsilí a není to vlastně čistě jenom z hlasivek, ale je to hlavně i split. Jako další využívají vlastně growling, což je nejhlubší možný tón z hlasivek, který vlastně posílá tu hudbu úplně do jiné sféry. Je to hrozně hutný, chraplavý, hrozně nízko posazený. Opakem můžou být vejšky, highs, který vlastně využívají se spíš v melodičtějších částech, nebo nemusí být ani melodičtější, ale prostě kde potřebují trošku vejš posadit ty vokály a trošku si vřísknout technika dechu nebo vlastně toho hlasu můžou být exhale nebo inhale. Exhale je, kdy vlastně ten zpěvák vydechuje a s tím to jde a vlastně to se používá nejčastěji. Inhale, kdy vdechujou, málo kdy se to vidí, bylo to dřív v dřívější éře death metalu. Samozřejmě existují i čistí zpěváci, také v moderní kórové hudbě často se vidí, kdy vlastně zpívají čistý vokální projev. Není to klasický popový zpěv, jako slyšíme v rádiu nebo v televizi. Je to melodický čistý zpěv, kterého taky není schopen každý zpěvák. Zapomněli jsme uvést ještě pig squealy, nebo takový prasečíře. Příznačné jméno, protože to opravdu zní, jako když blije prase, ale některým lidem se to líbí se to vlastně hodně lidem a tak se to využívá. Může být vydechovaný nebo vlastně vdechovaný dovnitř. Technika je obdobná, akorát to zní jako když kvičí prase. Prdele, mě vypadlo to slovo teďka, kurva. Píči. Textová stránka téhle hudby je hodně různorodá. Texty jsou vlastně o tom, co prožívají ty lidi z těch kapel. Jejich životní osudy, jejich příběhy, nemusí to být ale jenom jejich zážitek, může to být cokoliv, jejich náboženský názory. Samozřejmě známe spoustu křesťanských kapel, který zpívají vlastně jenom o tom, jak vyznávají Boha. Může to být o nešťastných láskách, to je samozřejmě jeden z takých důležitých aspektů textové stránky téhle hudby, pro koho je vlastně ta písnička určená. Může to být různý filozofický texty, které se nedají pochopit jenom bez toho, aniž bychom se nezajímali víc o to, co toho autora textu k tomu vedlo.
Můžou to být úplný blbosti textový o pivu, o parties, o diskotékách, můžou to být právě o nešťastných láskách, o životních osudech, o smůle, o štěstí, o strastiplných cestách jejich životem, můžou to být texty adresované jejich rodinným příslušníkům, který nevidějí třeba celý rok, protože jsou právě na tour po světě a hrajou pro lidi, kteří přijdou si je poslechnout a který je mají rádi. Hodně jsou kapely, které právě vyznávají Boha, vyloženě hrajou tu tvrdou hudbu, ale jsou to čistí křesťani, žádný satanisti nebo něco takového, čistí křesťani a zpívají jenom o tom, jak to jsou ty křesťani, no. Samozřejmě jsou i antireligionistické kapely, těžce antireligionistické, který opravdu nebojí se říct to, co si myslí o náboženstvích a o bozích a o lidech, který tohle dělají. Ale všechno to je v rámci takového přátelského ducha, kdy nikdo není odsouzený za to, co si myslí. Samozřejmě stalo se i, že byly na tour bandy Carnifex, Betraying the Martyrs a I Said to Kill, kdy Carnifex jsou antireligionistický, Betraying the Martyrs jsou všichni těžký křesťani a zpěvák z I Said to Kill je muslim, takže vlastně takovýhle tři náboženský názory protikladní se takhle sešli na jedný tour a byli přátelé, spali spolu v jednom autobuse a byla to úspěšná tour. Tak teď stručně představím jednotlivý žánry coveru. New School Hardcore má přímou návaznost na Old School Hardcore, je to ten nejpoužívanější vlastně styl, nejběžnější, nejvíce lidem se líbí. Využívají se breakdowny, two-stepy a klasický řev. Je to tvrdší hudba, samozřejmě velice tvrdého rázu i přesto. Straight edge hardcore. Je to normální hardcore, který je ovlivněný názorama těch kapel. Je to vlastně i hnutí mysli a je to poselství, kdy straight edge znamená osvobodit se od jakýchkoliv drog, ať už tělesných, tak i mentálních. Je to spojený s veganstvím. Tihle lidi nekouřej, nepijou, nefetujou, neholdujou čemukoliv, na čem může být závislost. Hudba je velice ovlivněná těmhle jejich názorama. Můžou být i velice násilní oproti jiným kapelám a jejich koncerty vypadají hodně divoce. Beatdown hardcore je takový styl sám pro sebe. Vzniknul v Německu vlastně dá se říct, pouze v Německu funguje a existuje. Je to takový primitivní, hodně tvrdý primitivní hardcore bez určitý struktury. Jsou to jenom breakdowny a takový pomalejší, je tam znát ten německý styl. Němci do toho hodně rapujou, ty jsou hodně na rap a na hip-hop, čili jsou tam i různý hip-hopový vsuvky a rapový. Je to žánr sám pro sebe, který existuje v Německu.
metalcore nejvíc ovlivněný metalem, založený na kytarových vyhrávkách a hlavně jenom na nich. Vokálový projev je obdobný, jako jsem už mluvil, ale ty kytary ty jsou zásadní. Používá se pinch harmonics, vysoký kytarový tóny, sola. Ty kytaristi si s tím hrozně moc vyhrajou a v tomhle hudebním žánru se teprve projevuje skutečný talent těch hudebníků. Deathcore, nejtvrdší možná odnož hardcoreu, silně ovlivněný death metalem, akorát od death metalu se fakt liší tím, že používá breakdowny. V death metalu breakdowny nejsou. Vokálový projev obdobný, používá se hodně ten čistý scream, čistý zpěv jako takovej, málo kdy, spíš ne, spíš vůbec. Breakdowny jsou hrozně tvrdý, tu stepů málo a je to jenom o tom dostat ze sebe tu nenávist a vybít se z toho. Nejtvrdší hudba na téhle planetě. Death metal. Moderní death metal je brácha deathcoreu, dal mu zavzniknout, je to vlastně jeho starší brácha. Hudba strukturně je o něco rychlejší, o něco chaotičtější, nepoužívají se breakdowny. Ty kapely se spolu hodně kamarádi, jak death metaloví, tak deathcoreoví, hrajou spolu na koncertech. A v death metalu je znát i trochu ten určitý náboženský názor těch muzikantů. Nejmodernější odrůdou coreové hudby je tzv. Djent. Není to žánr sám o sobě, je to kytarový tón. Vzniknul před pár lety ho objevili kytaristi Meshuggah, kteří mu dali základ. A hodně kapel se toho teďka v poslední době chytlo a využívá. Je to takový velice podladěná kytara, že to není ani ten říznej zvuk, ale to spíš takový to brnkání ambientní na kytaru. Samozřejmě zakřičí se tam, občas to stvrdne, ale je to takový ten ambientnější, melodičtější a instrumentálnější styl. Samozřejmě taky některý kóraři mají rádi diskotéky a proto se snaží mixovat tuhle hudbu i s elektronickými prvkama a vyloženě s diskotékovými rytmama a tónama. Tyhle kapely vznikají všude po téhle planetě, lidi zřejmě jsou ovlivněni hodně diskotékovými hudbama, ale nemůžeme s tím nic udělat a ani nám to nevadí. A kapely jsou takový hodně, že pijou alkohol, holdujou klidně i drogám a prostě baví se, užívají si života a to schvaluju.
Jako další můžu zmínit horrorcore. Hudebně to sem vyloženě nepatří, je to vlastně hip-hop, je to čistý hip-hop a rap, který vlastně ale poslouchá hodně lidí z téhle scény, velice lidem se líbí. Teďka zažívá v poslední době boom a je to hudba, která se snaží šokovat svýma textama, které jsou extrémně krutý, vulgární a vlastně snaží se šokovat lidi. A to je to, o co jim jde, je to pro srandu, nejsou v tom žádný skutečný myšlenkový věci, je to pro srandu šokovat a tím si získat vlastně obdiv, nebo ne obdiv, ale s určitým způsobem slávu. Opravdu není to o tom, že by to byly nějaký masový vrazy nebo nějaký přívrženci sekt a různých nějakých tělech šmejdů. Je to jenom sranda a ty lidi to dělají pro srandu a všichni se baví a je to prostě sranda. Byl to bezcitný člověk. Pro mě to nebyl žádný lékař. Lékař přísahá na život, ale Mengele přísahal na smrt. Já jsem doktor Mengele, trávněte prdele, mám nabroušený skalpely, nože mačety, čepely, ty vole. Tohle to je šorma, Gomorra rap, z mojí rapový dikce se ti zastaví tep. Rap nebo skalpel, obojí rozpáře prdel. Já jsem Mengele, doktor smrč, korti črdel, dej mi gel. Budu mrdat tvoje útroby a mučím děti ženy. Na všechny možný způsoby a za každý doby. Kopu masový hroby, šorma, Gomorra rap, byly nenávistný zloby. Na koncertech celkově vládne příjemná přátelská atmosféra. Zní takový nepsaný pravidlo, že na koncertě jsou všichni přátelé a že by si měli pomáhat, že jsou všichni kámoši ze stejné skupiny, ze stejné scény, ze stejné vlastně hudební branže. Ne vždy to tak funguje, vždycky se najdou idioti, kteří ten koncert kazejí určitým způsobem, protože na tuhle hudbu se lidi dost hejbají a je to i nebezpečný pro ty, co tam jenom tak stojí. Musí se umět v tom chodit akorát. Občas jsou takový idioti, který úmyslně vyvolávají rvačky, který napadají lidi jen protože mají chutě napadnout a tady mají nejlepší příležitost, protože sem tam se stane, že někomu uletí ruka nebo noha a někoho kopne, akorát je to vždycky v přátelském stavu a všichni by si měli pomáhat. Když tam někdo spadne, tak ho vždycky někdo zvedne, nebo tak. Koncerty jsou teda hodně divoký, hodně hlasitý, lidi se u nich hodně hejbou, dochází vlastně k výboji velký energie lidský a vždycky tam visí pozitivní atmosféra. Mož pomáhá lidem na koncertech a vlastně vybít tu svoji energii, je to tvrdá hudba energická a lidi tam přijdou, proto aby se pobavili, aby se vybili všem způsobem, jak v normálním životě nemůžou. Proto tam nejenom nestojí a nekoukají a nekývají hlavama, jak je běžný na jiných koncertech, nebo ještě nesedějí. Prostě skáčou, lítají tam, máchají kolem sebe rukama, nohama, kopou, dělají salta, přemety, všechno možný. Takhle to zní možná vtipně, akorát ono tak opravdu vypadá. Když koukáte třeba na video, tak vidíte dav nějakých psychicky narušených lidí. Není to tak, je to pro zábavu, proto aby vybili za sebe určitým způsobem tu energii, kterou mají. Circle Pit. Lidi běhají do kolečka při tom, když je hudba velice rychlá. Bubeník používá právě ty blast beaty a double bass a lidi běhají do kolečka. Uprostřed může být nějaký hlouček lidí, po stranách bývá hlouček lidí a zpěvák nebo frontman vysloveně vyzývá lidi k tomu, aby tohle dělali. Jako další můžeme zmínit Wall of Death, ten se využívá nebo provozuje hlavně na festiákách velkých, kde je ohromné množství lidí. Frontman ten dav nechá rozpůlit a takhle rozšoupnout na stranu a většinou to je, když se očekává nějaký tvrdý breakdown a oni ho zahrajou a ty lidi běžejí do sebe a takhle se ty dvě zdi se srazejí a je to hodně o hubu.
Česká scéna samozřejmě není tak rozvinutá jako americká nebo evropská, i Němci jsou na tom mnohem líp než my. Není tady moc lidí, co to poslouchá, a když už se někdo najde, tak se snažíme s ním spřátelit. Vládne přátelská atmosféra, ale postupně se to v Čechách lepší, lidi začínají chodit na koncerty, když se nějaký konají teda, lidi tu hudbu poslouchají a je vidět, že to zažívá opravdový boom a že ty lidi se do toho dostávají. V Čechách samozřejmě už dávno existují nějaký promotéři, kteří se o tu hudbu zajímají, pořádají koncerty, zvou sem kapely. Nedaří se jim to většinou tak dobře jako těm zahraničním, ale samozřejmě snaží se, koncerty se konají. Na promotérské stránce tady existují třeba Chance to Dance, naši kamarádi z Prahy, případně Obscure, ty jsou největší a vlastně nestarají se pouze o coverovou hudbu, ale i o metal. Samozřejmě na tyhle koncerty se snaží dostávat i holky, nebo chodí tam i holky. V Americe chodí hodně moc holek, tam je to většinou tak půl na půl. V Čechách se už taky začnou objevovat holky, ale hudba není jenom pro kluky, je to velice tvrdý, ale holky to poslouchají taky. A je to jenom dobře, že se to zajímají i holky, že neposlouchají ten jejich rádiový popík a tak podobně. Tahle hudba je pro můj život úplně zásadní, je to moje všechno, naplňuje mě to, pomáhá mě to v těch těžkých životních chvílích, je to příjemný, když jsou nějaký pěkný zážitky, tak to povzbuzuje, není to jenom blbá hudba, je to vyloženě poselství, je to život, baví mě to hrozně moc, baví mě koncerty, baví mě prostě přátelit se s novýma lidma, je to jenom o tom respektu. Pro mnoho lidí to může být i móda, samozřejmě. S každým takovým hudebním subžánrem vzniká určitá móda a vlastně jak se lidi oblíkají. Někdo se oblíká jako metalista, někdo se oblíká, jestli veme kšiltovku a úzký kalhoty, někdo na to úplně kašle, vypadá jak surfař, jako skejťák, je to úplně jedno. Všichni vlastně poslouchají tu samou hudbu, všichni máme stejnou zálibu a baví nás to a opravdu baví mě se to zajímat o tuhle promotérskou činnost, o to, jak vznikají kapely, jak fungují, jak cestují po světě, jak jsou na tour. Je to prostě důležitý prvek mého života a nedokážu si představit, že bych dělal něco jiného nebo že bych poslal něco jiného.